je zcela neakceptovatelné, aby Pražané měli obavy si v zimě zatopit, aby měli obavy, že nezaplatí svoje výdaje za elektřinu, za plyn, za teplo. Zároveň jsou v Praze městské firmy, které se podílejí na tom skokovém nárůstu těch nákladů pro Pražany. Svoz odpadu, ten se zvýšil více než dvojnásobně. Vodné a stočné, a to dokonce i v létech, kdy se snížilo za vodné a stočné DPH. My musíme do toho celého procesu rozhodování zatáhnout městské firmy. Oni jsou tady mezi námi, oni nejsou někde na pustém ostrově. Oni také jsou v Praze, fungují v Praze, slouží Pražanům, Pražané jim platí. Já jsem i mimo politiku lidem radil, jak snižovat svoje náklady, kde šetřit, na co si dát pozor, jaké finanční produkty jsou pro ně vhodné. Ale poradit jim arrogantně, aby si vzali druhý svetr, je prostě úplně mimo. Je přece jasné, že statisíce rodin v panelácích a v činžácích si někde na dvorku dřevo nenaštípou a nezatopí si v kamnech. Tyto volby nebudou pouze o vedení Prahy. Tyto volby jsou i referendem o pětikoaliční vládě. Řekněte jí ne. Řekněte ne nekompetentní vládě, která kašle na lidi. My vám v této energetické krizi pomůžeme a třeba v Praze udělám maximum pro to, aby jsme snížili vaše náklady. Energetický sociální tarif ve spolupráci s Pražskou plynárenskou, dočasně MHD zdarma, anebo jedna parkovací zóna. A já udělám úplně všechno pro to, aby za mě bylo líp. Sdílejte prosím toto video.